Tento reliefní vzorek budeme potřebovat počet ok dělitelných 4 plus 2 krajová oka. Opakujeme 12 řad. Pro dvojí opakování vzorečku jsem nabrala 10 ok. 8 na vzoreček a 2 krajová oka. První řada. První oko sejmu a z druhého musím vyplést 3 očka. Naberu, protáhnu, jednou nahodím a upletu hladce. A mám 3 očka. Další 3 upletu obratce. 1, 2, 3. A z dalšího oka zase vypletu 3. Pletu, nahodím a upletu. 3 oka obratce. Krajové oko taky obratce. Druhá řada. Krajové oko sejmu a pletu 3 hladce a 3 obratce. Tři hladce. Tři obratce. Krajové oko taky upletu obratce. Třetí řada. Krajové sejmu a pletu 3 hladce. A 3 obratce. Tři hladce, tři obratce, krajové obratce. Čtvrtá řada, krajové sejmu, 3 hladce tři obratce. Tři hladce, tři obratce. Krajové obratce. V páté řadě budu oka splétat. Krajové oko sejmu a tyhle 3 budu splétat v jedno takovým způsobem. Přetočím si ho tady na pravou jehlici, takhle zezadu ho naberu. Druhé taky. Vrátím zpět na levou a zezadu si je takhle přetáhnu na pravou jehlici. Třetí očko upletu a ty 2 přes ně přetáhnu. Tři upletu obratce. A postupujeme zase stejným způsobem. Očka si přetočíme, nabereme takhle ze zadu. Vrátíme zpět na levou jehlici. Přetáhneme na pravou ze zadu. Další oko upleteme. A 2 přes něj přetáhneme. Dělají se nám takové lístečky. 3 oka obratce.
poslední oko obrace. Šestá řada. Krajové oko sejmu. Pletu tři hladce. A jedno obrace. Tři hladce. A jedno obrace. Krajové oko pletu obrace. Sedmá řada. První oko sejmu. Dvě oka u pletu obrace. A další zase rozpletu na tři. To znamená, protáhnu, nahodím, protáhnu a mám tři očka. Upletu tři obratce. Jedna, dvě, tři. Rozpletu na tři. Nahodím. Obratce a krajové obratce. Osmá řada, krajové oko sejmu, upletu jedno oko hladce a tři obratce. Tři oka hladce. A tři obratce. Krajové obratce. Devátá řada. Krajové oko sejmu, pletu dvě oka obratce a tři hladce. Tři obratce a tři hladce. Obratce a krajové obratce. Desátá řada. Krajové oko sejmu. Jedno oko u pletu hladce a tři obratce. Tři hladce a tři obratce. Hladce a krajové obratce. Jedenáctá řada. Krajové sejmu, upletu dvě obratce a tři oka zase spletu stejným způsobem, jak předtím. Přetáhnu si na pravou jehlici, takhle zezadu, vrátím zpět a
naberu takhle ze zadu a přetáhnu na pravou. Třetí oko upletu a ty dvě přes něj přetáhnu. Tři oka upletu obratce. Přetáhnu si na pravou. Za zadní nitku. Vrátím zpět. Přetáhnu si takhle odzadu. Upletu. A přetáhnu. Obratce, krajové obratce. Dvanáctá řada. Upletu si hladce. Jedno oko hladce. Další obratce, tři hladce, jedno obratce, a tenhle vzoreček opakuju od první po 12. řadu. Takže teď bude opakování první řady. To znamená, že si krajové oko sejmu a z jednoho oka vypletu tři. Nahodím, vypletu. Tři upletu obratce. No a dále pokračuju už podle návodu. Druhou řadu, třetí až 12. A pořád opakuju dokola.